večer, dámy a pánové, vážení přátelé. Máme před sebou veliké téma, téma, o kterém se vlastně nemluví snadno, nejde na tohle téma uštipkovat, nebo dosahovat nějakých přesvědčivých řečnických výkonů. Já se přiznám, že jsem zápasil s rozpaky, když jsem si přečetl na plakátku, který zve na tento večer, jak velkou důvěru ve mně chovají pořadatelé této akce. Otázky, které zaměstnávaly nejgeniálnější myslitele Evropy posledních 2000 let, jsou svěřeny do mých rukou. Dokonce možná někteří z vás očekáváte, že na ně nabídnu nějaké odpovědi. Největší mužové a ženy uplynulých staletí, no vlastně tisíciletí, zápasili všelijak s otázkami, jako proč Bůh dopouští zlo, kdo je odpovědný za to, že lavina spadne na nic netušící lidi ve vesnici, kdo rozhoduje o tom, kdo se z potápějící lodi zachrání a kdo utopí, je to náhoda nebo Bůh a tak dále. Je to na tom plakátku, že? A já teda bázní a třesení, teď bych měl na toto téma něco povědět a možná očekáváte, že zazní něco moudrého. Chci na začátek říct, že si myslím, že je velmi vhodné a náležité, že ten dnešní večer se jmenuje Proč Bůh dopouští zlo, že tedy jeho název končí otazníkem, že nekončí ani vykřičníkem, ani tečkou jako oznamovací věta, protože to jsou skutečně otázky, se kterými zápasí jaksi hloubaví lidé, co svět světem stojí. Proč trpí nevinní, proč trpí malé děti, jak vlastně vůbec k tajemství zla a nespravedlivého utrpení přistupovat. Já bych rád mám nabídl určitý úhel pohledu na tyhle otázky. Chtěl bych říct něco o tom, jak s těmito otázkami zápasí Bible, její hrdinové, její pisatelé, ta víra, která je dosvědčována v Bibli a ti, kteří ji takto dosvědčují. Je to určitý úhel pohledu, není to suverénní, neprůstřelná, vodotěsná odpověď, která by každého uspokojila. Asi víte, že zápas s těmito otázkami vlastně nemá dobrou pověst, že dokonce mnozí lidé i věřící mají za to, že je lepší žádnou spekulativní, abstraktní odpověď nehledat. Že totiž člověku, který právě zápasí s bolestí, často odpověď, která je teologicky promyšlená a vypracovaná, nepomůže, naopak mu ublíží. Že často ti lidé, kteří v dobré víře se snaží někomu pomoct, kdo právě se zaliká utrpením, mu pomáhají asi tak, jako v té slavné knize Job, která je jednou z nejznámějších v dějinách světové literatury, zápasící s otázkou nespravedlivého utrpení, tak ti jeho přátelé, kteří mu nabízí docela přesvědčivé, vypracované, teologické odpovědi. A Job nakonec řekne, že mu je o dost hůř od té doby, co mu začali dávat ty odpovědi, než mu bylo předtím. Že to jeho utrpení a ta jeho osamělost se prohloubila v důsledku těch dobře míněných rad, to byli přátelé, to nebyli zlí lidé. Oni se mu snažili nějakým způsobem vysvětlit, jak to Pán Bůh myslí, ale jak to tak bývá, teorie o tom, že utrpení je Boží výchovný prostředek, že to je způsob, jak nám Pán Bůh bere naše falešné jistoty, že to je důsledek hříchu a vzpoury vůči Bohu, že to je tak či onak. Tyhle teorie, které se snaží spatřit nějaký smysl v tom zdánlivě nesmyslném absurdním utrpení, často nepomáhají. Někdy se tomu říká s trochou jízlivosti, že to často bývá snaha o dohodu mezi panem farářem a pánem Bohem, že
farář, kněz, teolog se snaží obhájit Pána Boha nebo se s ním nějak dohodnout, ale za zády trpícího. Ten trpící člověk, který se prostě zaliká trápením, tak se tím cítí nějak si úplně nepochopen, vynechán z toho, byť třeba přesvědčivě znějícího schéma. Já nechci tady uvádět seznam jednotlivých možných teologických odpovědí na tu otázku, která je v záhlaví dnešního večera. Můžeme se k tomu dostat v diskuzi. Těch základních odpovědí, kterým židovští a křesťanští učenci v posledních 2000 letech jaksi nějak ze své strany odpověděli na otázku, proč Bůh dopouští zlo, nebo proč dopouští nespravedlivé utrpení, abychom si to trochu parafrázovali, tak je několik. Není jich třeba 60, není jich ani 24, je jich několik. Můžeme se k těm jednotlivým možnostem dostat. Můžou pomoci v nějaké situaci, ale spíš než abychom teď rozebírali ty jejich přednosti, vlastně jsou to abstraktní odpovědi, tak zkusme víc té skutečnosti, že za všemi těmi teoriemi je snaha najít nějaký smysl v tom, co se zdá nesmyslné. Protože, a v tom se shodnou věřící i nevěřící, filozofové, teologové, lidé obyčejní i lidé vzdělaní, to, co je na utrpení nejhorší, je absurdita, je jeho nesmyslnost. Friedrich Nietzsche řekl takovou pozoruhodně hlubokou větu, to nebyl žádný křesťan, že? Ale řekl větu, která je pozoruhodně moudrá, si myslím, že člověk vydrží téměř jakékoliv trápení, pokud zná proč svého života. Pokud je nesen nějakým vědomým smyslu vlastního života, tak trápení a bolest, kterýma prochází, nejsou ta poslední skutečnost. Viktor Emanuel Frankl, možná jste někteří slyšeli o jeho působení na poli psychoterapie, sám jako vězeň absolvoval teda a přežil zkušenost koncentračního tábora a mluví o tom, že když pozoroval ty svoje spoluvězně i sám sebe, tak se zdálo, že ti, kteří nakonec byli vlastně dokonce i tělesně nejodolnější, kteřím se dařilo nějak té absurditě jak si přežít a nějak jak si přestáli tu hroznou zkušenost, byli lidé, kteří dokázali najít nějaký smysl toho všeho, byť by to bylo i, a to je ten jeho známý příklad, často zmiňovaný, že se těšili, jak se doma znovu shledali se sbírkou svých známek. Že totiž prostě ta absurdita, která zuřila všude kolem, pro ně byla nějakým způsobem ne poslední, ale předposlední skutečností, tím, že se dokázali těšit, možná bychom raději řekli ne na shledání se sbírkou známek, ale se svými milovanými členy rodiny nebo něco v tom smyslu. Takže konec konců jedna z největších bolestí, o které teda my muži víme jenom z doslechu, a sice bolest související s porodem, je příkladem velkého utrpení, které je ale obklopeno smyslem a nakonec ústí do radosti. Že? Není to tragické, bezedné, zoufalé utrpení. Je to bolest, která doprovází narození nového člověka. A s tímhle druhem bolesti, jakkoliv bychom možná doporučili přírodě nebo Pánu Bohu, podle toho, kdo je autorem vesmíru, aby nebyla nutná ta bolest porodu, tak ale je to něco úplně jiného než bolest, která je obklopená pocitem absurdita nesmyslnosti. Když čteme knihy, které napsali lidé, kteří se věnují trpící, to znamená zdravotníci, lékaři, psychoterapeuti, ti, kdo v pomáhajících profesích doprovázejí trpící lidi, kteří mají diagnózu, která je velmi negativní a která je bez kladné perspektivy a tak podobně, tak je zvláštní, že zpravidla tím hlavním vnitřním zápasem není to množství bolesti, zakoušené tělesné bolesti, ale pocity osamění, pocity absurdity a nesmyslnosti. Pocity, které bychom vlastně měli tendenci spíš označit jako duševní rozpoložení, než fakt tělesné bolesti.
A taky ti, kdo ty knihy píšou, ti, kdo pomáhají lidem, kteří procházejí hlubokým žalem, tak popravidle doporučují víc mlčet, než mluvit, a hlavně být s tím člověkem, který něčím bolestným prochází. Takže na jedné straně zvrklé teologické odpovědi na to, proč Bůh dopouští zlo nebo nespravedlivé utrpení, mohou udělat víc škody než užitku. Na druhé straně jsou pochopitelné a náležité v tom, že hledají nějaký smysl v tom, co by se mohlo zdát jako beznadějně, nesmyslně, zoufale, absurdní. Otázka, proč trpí nevinní, je otázkou, kterou velmi často dostávají věřící lidé. Logicky a pochopitelně, protože se zdá, že jejich víra obsahuje předpoklad, že Bůh je všemohoucí, zároveň milující, tak tady je jaksi ten zející do nebe volající rozpor mezi tím, když se v tomhle světě děje tolik nespravedlivého trápení. A skoro se zdá, jako kdyby ta otázka, proč trpí nevinní lidé, byla právem stále znovu jaksi metena do tváře lidem, kteří jsou věřící, protože oni přece mají z toho nějakým způsobem vydat počet. Něco na tom je. Na druhé straně ale je potřeba přece jenom připomenout, že ta otázka, proč trpí nevinní, dává smysl teprve pro věřícího člověka. Protože jsme-li důslednými ateisty a materialisty, já jsem takový byl prvních 20 let svého života, no tak ta odpověď, kterou já jsem tehdy dával na otázku, proč trpí nevinní, byla, a proč by asi tak neměli trpět. Proč ne? Jaký je rozdíl mezi utrpením nevinného člověka a utrpením antilopy, kterou právě ulovil nějaký predátor, protože je tak disponován, aby se živil jejím masem, že? Já jsem byl až překvapen, jak jsem vlastně na té své složité cestě k víře před lety byl teprve udeřen do tváře tou otázkou, proč Bůh dopouští zlo, že předtím jsem vlastně nevěděl, proč by to mělo být nějak jinak. Proč by absurdní, nesmyslné, nevysvětlitelné, nespravedlivé utrpení nemělo být na denním pořádku v tom světě, který žádná vyšší nebo dokonce laskavá, milosrdná síla neřídí. Takže jako bych se teprve, jak si když jsem se nalodil na tu loď věřících lidí, jak si nějak takhle dostal k tomu problému, jak to, že to takhle je, v čem se nespravedlivé utrpení lidí liší od běžných vztahů v přírodě, kdy se prostě některá zvířátka živí jinými zvířátky, tak to je, nebo když padne stínový strom v lese, protože už jaksi přišel jeho čas a jeho dřevo, jak se rozkládá, tak poskytne živiny spoustě všelijakého hmyzu. Nikdo z nás to nemá tendenci považovat za utrpení, že? Za tragédii, nebo nedohání nás to k pláči, je to prostě přirozený chod věcí. Teprve víra v to, že by to tak nemělo být, činí tu otázku palčivou. A je to v pořádku. V nás lidech, ať jsme věřící nebo ne, je něco, co se vzpouří, co se bouří proti nespravedlivému utrpení. A je to tak dobře. Já věřím, že to je prostě součást naší lidskosti. Že k lidskosti člověka patří protest proti tomu, aby někdo ubližoval dětem třeba. A že to není jenom biologický put, ale že v nás je něco, co volá po spravedlnosti a potom aby netrpěli ti, kdo si utrpení žádným způsobem nezaslouží. Víme všichni, že když nám někdo v tramvaji nebo v autobuse vší silou dupne na nohu, takže jsme rozhořčení. A to nejenom pro tu fyzickou bolest, ta je samozřejmě jaksi nepříjemná,
Ale my jsme rozhořčení, protože on se dopustil něčeho, co je nesprávně, co je nespravedlivé, co je nepatřičné. A je v nás něco, ať jsme věřící nebo ne, co se proti tomu bouří morálně. Na hlubší úrovni, než je jenom ta fyzická bolest. Když si úplně stejnou nebo menší bolest způsobíme, když přenášíme kočárek nějaké paní, které se snažíme pomoct do autobusu a jak si uděláme si úplně stejnou bolest na palci u nohy, no tak nejsme rozhořčení, že? Přitom ta bolest je stejná nebo větší. Rozhořčení jsme, protože je v nás lidech něco, co volá po spravedlnosti. Proto potom, aby to bylo tak, jak to má být. A to není jenom konvence, to není jenom osvojení nějakého, nějaké etikety, není to jenom půd, je to něco víc. Takže je to v pořádku a je to oprávněné, když lidé, ať věřící nebo nevěřící, vyslovují tu jaksi znepokojenou otázku adresovanou směrem do nebe, když je Bůh, proč dopouští zlo, když Bůh je milující a vševědoucí a všemohoucí, proč trpí nevinní. Je to součást našeho lidství, proč se takhle ptáme. Jak říká jeden cynik, který vlastně obrací tutéž myšlenku, vzhůru nohama říká, jediná výmluva tváří v tvář utrpení, kterého byl svědkem, jediná výmluva pro Pána Boha je to, že neexistuje. Tak ten to jakoby řekl až do konce, jako teda člověk, jemuž se zdálo, že jaksi to nespravedlivé utrpení, které není kolem sebe, není slučitelné s Boží existencí. Takže jediné, čím se může Pán Bůh vymluvit na to, co se děje, je, že neexistuje. A pocity tohohle druhu má spousta lidí. To, co je zvláštní, a to, co je zvláštní na biblické tradici, je, že pocity tohohle druhu mají věřící lidé v Bibli. A ba co víc, vyjadřují ty pocity. A ba co víc, jsou to kladní hrdinové. V Bibli čteme, až se trochu z toho tají dech, v žalmech a jinde, že v podstatě přesně ty otázky, které jsou v záhlaví toho dnešního večera, vyslovuje modlící se věřící člověk směrem k nebi. Si Pánu Bohu připomíná, jak je tohle možné. Ne asi v nějaké rouhavé drzosti, to ne, ale otázky toho druhu, jako jak to, že se dějou ty věci, které by se přece neměly dít ve světě, který stvořil milující a všemohoucí Bůh. Tak těch je Bible plná. A nejenom to, otázky vůbec. Nevím, jestli jste trochu obeznámeni s těmi důležitými biblickými příběhy. A pokud ne, tak věřte, že velmi často, a i tam, kde bychom to nečekali, vlastně v Biblii nenajdeme nějaké jednoznačné sdělení, ani jako stanovisko lidí, ani jako nějaké zjevení z hůry, které jakoby zaznívá z nebes. Ale velmi často to nejdůležitější, co v Biblii zazní, je otázka. Otázka, která je výzvou, která není abstraktním podnětem k nějaké spekulaci, ale která vlastně ve skutečnosti volá toho, koho se táže. Když na začátku Bible se první lidé otočí zády ke stvořiteli a dárci života, když je tam popsána ta roztržka mezi Bohem a lidmi, tak jak si to, co zaznívá z nebe, je otázka. Bůh nezděluje žádný dogmatický výrok, ani žádnou konkrétní neprůstřelnou diagnózu. Říká, Adame, kde jsi? Ptá se. Znova a znova je vlastně obsahem sdělení v těch biblických příbězích otázka. Celá kniha Jonáš, která je takovým zápasem o to, jak to tedy je s těmi božími dobrými záměry s lidstvem a je to tak, že ti zlí a špatní lidé jsou tedy po zásluze potrestáni, zatímco ti hodní a laskaví se těší požehnání nebes a tak dál. Tahle kniha končí otázkou, otázkou, kterou Bůh klade člověku. Jonášovi říká,
Jonáši, tobě je líto rostliny, která vyrostla a pak uschla, mně nemá být líto občanů Ninive. Otázka jako něco, co uvádí myšlení do pohybu. Jako něco, co je vlastně výzvou, která má člověka k něčemu dovést. Zatímco, jak říká jeden moudrý farář, odpovědí je všude plno, jenom génius dokáže položit správnou otázku. Já nevím, jestli ten pan farář četl ten známý příběh nositele Nobelovy ceny za fyziku Isidora Rabiho, kterého, když se ptali, jak se z ní stal takhle významný vědec, tak řekl, že to všechno je zásluha jeho maminky. Že když jako chlapec chodil do školy, tak jeho maminka se ho neptala, když přišel domů, tak jako maminky jeho spolužáků, co se nového dozvěděl, co si osvojil za poznatky. Maminka tady toho velkého vědce, když přišel domů ze školy, se ho ptala, Izzy, položil si dneska panu učiteli dobrou otázku. Otázka je někdy ve skutečnosti to, co otevírá myšlení. To, co uvádí do pohybu ty stojaté vody v našem nitru. A proto je dobré, že dneska máme před sebou otázky. A ne nutně příliš rychle a možná zbrkle dosažené, sformulované odpovědi. Ale přece, jak je to teda s tou knihou Job? Knihou Job, která je ve světové literatuře jedním z nejslavnějších pojednání o utrpení. Možná jste někdy slyšeli, že kniha Job bývá jaksi jednou větou označována jako důkladná teologická odpověď na tajemství lidského utrpení. Jste někdy listovali knihou Job, tak tam nic takového není. Tam vůbec není žádná odpověď na tajemství lidského utrpení. Je to dramatický zápas s tajemstvím lidského utrpení. Je to jedno z nejlepších literárních děl, jedna z nejlepších poetických skladeb na téma tajemství lidského utrpení, ale konečná odpověď na tajemství lidského utrpení tam není. Ta kniha je tajemná, hluboká, vrstevnatá, členitá, krouží kolem tajemství lidského utrpení, kolem předčasných a zbrklých odpovědí na tajemství lidského utrpení. Ale marně bychom tam hledali nějaký chemický vzorec, nějakou matematickou formuli, která teda potom už jenom se rozdá všem tazatelům, takže mají tuto záležitost za sebou, protože už ji můžou odškrtnout, protože už prostě mají odpověď na tajemství lidského utrpení. Nic takového tam nenajdeme. Jsou tam otázky, je tam zápas, je tam jakési smíření, jakási naděje, jakési vyústění, které není do beznaděje, které není do absurdity, ale pokud víte o odpovědi na tajemství lidského utrpení v knize Job, tak budu moc rád, když mi to řeknete. Já jsem ji tam nenašel, alespoň ne ve smyslu nějakého obecného tvrzení. Ale to, co vidíme v knize Job, je dramatický zápas. Na tom dramatickém zápasu, a to je pro pojetí utrpení v Biblii, myslím si, velmi důležité, možná nejdůležitější, je, že svědkem toho dramatického zápasu je celý vesmír. Anděle, lidé, zvířata, hvězdy, všechny rody a druhy skutečnosti hledí na Joba, na ten jeho boj s absurditou, se zdánlivou nespravedlností toho, co se mu stalo. A nebo možná ne se zdánlivou nespravedlností toho, co se mu stalo, s nespravedlností toho, co se mu stalo. A jako kdyby se zatajeným dechem andělé, kniha začíná tím, že se andělé dívají na to, co se s Jobem děje. Hleděli na to, co se stane, když jsou Jobovi
odebrány všechny důvody k tomu, aby projevoval vděčnost a chválu stvořiteli a dárce života. Co se zbyde vůbec něco, když jedna po druhé jsou Jobovi odebrány všechny ty důvody ke vděčnosti? Jako kdyby se na tom Jobově příběhu úplně obnažila otázka, jestli je dobro silnější než zlo, jestli je láska silnější než beznaděj, jestli je ještě vůbec něco po tom, co člověk je teda úplně jaksi pokořen do prachu tím, že přišel o všechno, co pro něj bylo drahé, jestliže už pokračuje jenom křivda, hořkost, beznaděj, absurdita, nicota. A nebo ne. A tohle divadlo pro anděly, to znamená to, že ten osamělý zápas trpícího Joba je ve skutečnosti jevištěm, jako v divadle. A v hledišti mezi diváky jsou andělé a démoni a lidé a zvířata a stromy a všichni ostatní. Tak jako kdyby byl nápovědí nebo možností, jak se dívat na smysluplnost takového zápasu, jako byl ten Jobův, protože Job, který přišel o všechno, co mu bylo drahé, o zdraví, o majetek, o nejdražší lidi, tak takových bylo samozřejmě 10 000 v dějinách lidstva. Ten Job je tam zástupcem spousty lidí, o kterých jsme se nikdy nedozvěděli. Nevíme o nich, protože o nich nikdo nenapsal takovouhle knihu, jako je ta kniha Job, která je v Bibli. A přesto právě tenhle zápas a to, že nakonec Job nekončí hořkým proklínáním všeho a všech a sebe a nebes, ale že nakonec řekne to neuvěřitelné, nadpřirozené, i kdyby. Že manželka mu řekne, hele, zapal to, zlořeč Bohu a zemři. Prostě vzdej to. A on na to odpoví tím a přece, nebo tím a přesto a navzdory tomu všemu, co se mu stalo, tak jako kdyby jsme na chviličku, to je úhel pohledu, který nabízí biblická víra a tradice, aspoň podle moudrých a velikých vykladačů tady té tajemné knihy, jako kdyby jsme zahlédli to, jaký smysl může mít to bezejmenné a vlastně neviděné, nikým neviděné utrpení Jobů, všech Jobů lidských dějin. Tahle sázka, kterou to celé začíná, jo, v těch prvních kapitolách, kdy jakoby se sází dobro a zlo mezi sebou, kdy ten zástupce sil zla a zkázy a zmaru se jakoby sází se stvořitelem o to, jestli je teda dobro silnější než zlo, vzhledem k tomu, že to často vypadá obráceně, jestli je světlo víc než tma, jestli je láska silnější než smrt. Je to nakonec otázka všech otázek. Nakonec vlastně není žádná důležitější otázka. Je to ta otázka. Jestli vesmír navzdory všemu zlému a nespravedlivému, absurdnímu, co se děje, přece jenom má nějaký smysl, jestli lze navzdory všemu zlému, co se děje v nás a kolem nás, jestli jde přece jenom spočinout v důvěře, že tenhle svět je v dobrých rukou, i když to často vypadá obráceně. Jestli tak jako Job, přece jenom, alespoň někteří z nás, nakonec najdou sílu k tomu, aby řekli, i kdyby mi vzal život. To je jakoby ta Jobova odpověď těm, kdo mu radí, aby to vzdal a zahořkl a proklel všechno kolem sebe a zemřel. Tak on nakonec řekne, i kdyby. Řekne, i kdyby tak jako Abakuk, který nakonec té své srdcerivné úvahy nad tím, jak to, že se děje tolik zla a nepravosti kolem, tak nakonec řekne,
i kdyby fíkovník nevypučel a réva nevydala výnos, selhala plodnost olivy a tak dále. Jako zemědělec, jako farmář vlastně říká, i kdyby úplně všechno, z čeho máme být živi a jsme živi, selhalo, uschlo a nebylo, tak nakonec se jakoby probojuje, propláče k tomu a přece, k tomu a navzdory. A i přesto nepropadnu hořkosti, nepropadnu beznaději. Snad můžeme u něj a u Joba a u jiných biblických postav dodat alespoň jedno, že totiž ti, kteří propadli beznaději, ti, kteří propadli hořkosti, ti, kteří nakonec tváří v tvář bolesti, kterou procházeli, prostě propadli zoufalství. Takže ten pocit křivdy se stal jakousi kvalitou jejich životů, která z nich vyzařovala. To znamená, tahle volba, jakkoliv to vůbec neznamená, že člověk může soudit někoho, kdo propadne za hořknutí a beznaději, tak přece tahle volba znamená, že se člověk stane určitým typem člověka, že beznaděj se šíří. Přinejmenším tolik jako naděje, že ta kvalita, to silové pole, které kolem sebe šíří člověk, který propadl hořkosti, je, skoro by se dalo říct, že to jde změřit nějakým voltmetrem. Je to něco, co se šíří, co konec konců trápí lidi kolem sebe, co chce tuhle kvalitu předávat. Lidé, kteří jsou propadlí do vlastního zármutku, tak trápí lidi kolem sebe, zejména ty, kteří jsou jim nejblíž a milují. A proto přesto, že nejde z toho vyvodit nějaký odsudek, to vůbec ne, tak přece máme tendenci být vděční za případy lidí, kteří prošli velkou bolestí a přece nakonec nezahořkli, ale dobrali se nějakého smíření, nějakého pokorného přitakání životu, nějakého jaksi ne do nebe volající křivdy a ne stělesnění této křivdy jako zbytek mého života, ale smíření a laskavá, pokorná, kladná odpověď na dar života, byť by ten život byl hrozný, alespoň ve srovnání s mnoha jinými. Já vám přečtu kratičký příběh, možná jste ho slyšeli, který vlastně se týká právě tady toho, co jsem teď řekl. Je to příběh Cvi Kolice, který se odehrál ve varšavském ghettu v době druhé světové války. Když už hořel jeho dům a hořela mu bezprostřední smrt, Cvi Kolic napsal: nejpozději za hodinu se setkám se svou ženou a dětmi a s miliony z mého lidu v lepším světě, kde již není pochyb a jediným panovníkem je Hospodin. Umírám vyrovnaný, i když nespokojený. Jsem zbytý, ale ne zoufalý. Věřící, i když ne modlitevní. Milovník Hospodina, ale ne slepý pávlíčkář. Následoval jsem ho, i když se mě stranil. Plnil jsem jeho příkazy, i když mě byl. Měl jsem ho rád, přestože mě ponížil až k zemi, vystavil mě potupě a posměchu. A toto jsou má poslední slova, můj Hospodine. Nikdy se ti to nepodaří. Udělal si vše proto, abych ti nevěřil a abych si kvůli tobě zoufal. Umírám tak, jak jsem žil, ve skálopevné důvěře v tebe. To není literární nadsázka. Tenhle příběh se stal a ten člověk opravdu zemřel záhy. Tenhle text byl nalezen v láhvi, která tam zůstala prostě v rozkách domů, ve kterém se to stalo. A to je důvod, proč ho máme, proč vůbec tohle svědectví zůstalo zachováno. Nemá to happy end. Tady na zemi to nemá happy end. Je to jedna z nejdrsnějších teda zpráv o tom, jak hluboce věřící člověk volal Bohu a jeho modlitby nebyly vyslyšeny. Prostě věci tohohle druhu se stávají v tom světě, ve kterém žijeme. Rád bych se na závěr vrátil k tomu, co jsem říkal na začátku, že otázky, jako jsou v názvu tohohle večera, jsou vlastně
výzvou, která nevolá po abstraktní odpovědi, která nevolá po více nebo méně přesvědčivé obecné teorii ohledně toho, jak skloubit Boží dobrotivost, všemohoucnost a přítomnost nespravedlivého utrpení. Je to výzva, která ve skutečnosti míří na toho, kdo tu otázku klade. To jest, pokud nás to pálí, pokud nás to bolí, pokud to není pro nás jenom intelektuální rozcvička, jak to, že trpí nevinní lidé, tak to nakonec znamená, že nemůžeme zůstat jaksi v odstupu od té otázky, jako kdyby to byla otázka akademická. Jakmile ta otázka padne, tak jsme voláni k tomu, aby jsme my byli součástí odpovědi. Možná jste viděli ten film Božský blues, film, s jehož teologickým poselstvím lze souhlasit nebo polemizovat. Ale možná víte, že v závěru toho filmu, ne, že by to bylo úplně přesně přeložené v tom českém dabingu, ale v podstatě ten hlavní hrdina, kterého hraje Jim Carrey, který se polepší, tak říká, ptáte se, jestli se dějí zázraky. Ptáš se, jestli zázraky se dějí. Ty se stan zázrakem. Ty buď ten zázrak. Ty vnes ten zázrak do té situace. Jo, on pak pomáhá té své přítelkyni, která dělá ty charitativní projekty a věci pro děti. A on říká, abstraktní filozofická otázka, jestli se zázraky dějí, fajn. Co kdyby ty se stal tím zázrakem, o kterém se ptáš? Jako v tom starém příběhu, který najdete v řadě tradic, prastarých tradic, jak v jedné vesnici žil svatý muž, o kterém se věřilo, že má nadpřirozené jasnozřivé schopnosti, a byl tam také jeden mladík, kterému se tohle nelíbilo a chtěl toho moudrého muže nějak zkompromitovat, a tak svolal celou vesnici a přišel k němu a držel v dlaních motýla a řekl tomu moudrému muži, o tobě se říká, že jsi moudrý a jasnozřivý, tak mi řekni, co držím rukou. A ten muž se na něj podíval a řekl, motýla. Tak ten mladík trochu znejistěl, ale byl rozhodnutý, že toho moudrého muže schodí. A tak se rozhodl, že se zeptá ještě jednu otázku, a sice jestli je ten motýl naživu. A byl rozhodnutý, že když ten muž odpoví, že je naživu, takže ho nenápadně zmáčkne a zabije. A pak ukáže, že se mýlil, protože ten motýl je mrtvý. Zatímco když řekne, že je mrtvý, tak protože ten motýl byl dosud naživu, tak pustí ruce a ten motýl uletí. Takže ať tak nebo tak, zařídí tou rukou, že ten moudrý muž nebude mít pravdu a to jeho jasnozřivé zjištění bude vyvráceno. A tak pokračoval a říká, ještě mám jednu otázku, je ten motýl živý nebo mrtvý? A ten moudrý svatý muž se na toho mladíka se dlouze zadíval a řekl, odpověď spočívá ve tvých rukou. Byl to moudrý muž. Odpověď spočívá ve tvých rukou. Tenhle příběh se vypráví v mnoha různých souvislostech, ale ta, která je pro nás teď důležitá, souvisí s tím, jak vlastně můžeme hledat cestu k těm palčivým otázkám na plakátku zvoucím na tenhle večer. Otázka, proč v tomhle světě má-li mít nějaký smysl, trpí nevinní lidé, je ve skutečnosti výzvou a je výzvou adresovanou tomu, kdo tu otázku klade, jestli nás opravdu trápí ta otázka, jak to, že trpí nevinní lidé, tak jsme voláni tou svojí otázkou, aby jsme se stali součástí odpovědi. Aby se z toho stal program. Ta odpověď si ty na tu tvoji otázku. Takhle lze číst ta přemnohá místa v Bibli, kde místo nějakého sdělení, nějakého tvrzení, nějakého obecného výroku
Čteme otázku. Kde jsi, Adame? Kain, když naložil se svým bratrem, tak jak s ním naložil, zabil ho, tak Hospodin mu říká, kde je tvůj bratr? Proč se všemohoucí Bůh ptá, jako kdyby nevěděl? Ta otázka je výzvou pro toho, kdo je takto tázán. Když v tom vyprávění o putování na poušti Izraelita měli hlad, tak z nebe dostali pokrm. Ten pokrm se jmenoval manhu. Co to je? Mana. Ale to slovo mana je vlastně formou otázky. To bylo manhu. Oni říkali, co to je? Co to je? Co to je? A staří moudří rabíni říkají, vidíte, tím nebeským pokrmem pro lidskou duši je otázka. Manhu. Co to je? Otázka, která uvádí lidské nitro do pohybu, která rozhýbává ty stojaté vody v myslích a srdcích lidí. A to taky v tom smyslu, že otázka, je-li opravdu otázkou, není jenom nějakou abstraktní intelektuální gymnastikou, tak je výzvou. Je výzvou, která volá k činu, která volá k tomu, aby se člověk stal součástí odpovědi. Ty buď tím zázrakem, říká Jim Carrey v tom zmiňovaném filmu. Ty jsi ta odpověď. Protože pokud sami zápasíme s trápením, v naší rodině byly takové dva názorné příklady. Jedna z mých milých příbuzných utrpěla ohromnou ztrátu. Detaily nejsou důležité, ale ona se skutečně stala zahořklou ženou. Ženou, která byla stělesněním křivdy, která se vlastně jakoby zlobila na Pána Boha za to, že neexistuje. Víme, že to je absurdní a že to nedává smysl gramaticky, ale takhle nějak by se to dalo docela popsat. Za to, že tomu nezabránil, nebo za to, že prostě se jí stalo, co se jí stalo. A opravdu největší trápení to bylo pro lidi kolem ní, protože měli jí rádi a viděli, že ona je zakletá do toho žalu, ze kterého nechce ven. A jiná moje příbuzná teta z dálenějšího kolene vlastně prožila podobnou tragickou a vlastně ještě o něco horší událost. A ten rozdíl mezi těmi dvěma ženami byl úplně hmatatelný. To skoro šlo vyfotit, když člověk vešel do místnosti. Ta druhá teta byla prostě laskavá, dobrotivá, smířená, vděčná i přes hroznou bolest, kterou musela projít. A jakkoliv nikdo z rodiny si neodvážil soudit tu jinou tetu, která zůstala zahořklá, tak jsme samozřejmě všichni byli vděční a vandili jsme té druhé tetě. Měli za to, že to je tak dobře, že se to povedlo, že jí to prostě nezlomilo a nezakroutilo do toho žalu. Jakkoliv by to bylo pochopitelné a vlastně by to nikdo nemohl soudit. Poslední věta, kterou řeknu, která nemůže nezaznít, jestliže mluvíme o pohledu na bolest, utrpení a zlo z hlediska biblické víry a tradice. Ten rozměr naděje, rozměr toho, že i to, co se zdá být absurdní a nesmyslné, přece jenom jaksi nepadá do propasti nicoty, ale jak se píše v té poslední knize Bible, která líčí tu jaksi budoucnost na konci dějin, tam se dokonce dvakrát vyskytuje neuvěřitelně silná věta. Tam je řečeno, Bůh setře každou slzu. Bůh setře každou slzu, tedy, jak Immanuel Kant, velký filozof osvícenství, ne takhle poeticky, říká, že přítomnost nespravedlivého utrpení v tomhle světě nás nutí, i nás filozofy, věřit ve spravedlnost, která přijde po konci tohohle života. To není možné, říká filozof Immanuel Kant, aby to prostě zůstalo tak, že prostě někteří tady, kteří holt teda se narodili ve špatných poměrech, tak prožili život plný trápení, byť by to byli dobří, skvělí lidé, zatímco jiní, kteří žili na úkol druhých, tak se
těšili plnému zdraví do staveb. Kant říká, to takhle přece nemůže skončit. Všechno v člověku se vzpírá proti tomu, aby to takhle bylo. Kdyby to bylo tak, že všechno končí rozkladem lidského těla na H2O a CO2, což z určitého hlediska nás všechny čeká, tak by to znamenalo, že lidé jako Stalin nebo Hitler vlastně jako vyhráli. Jak prošlo jim to, že? Jestliže teda konec všech lidí, Hitlera a Stalina, stejně tak jako jejich obětí, je totéž H2O a CO2, prostě hromádka prachu, no tak vlastně volili správně, no přinejmenším prošlo jim to. A je něco v člověku, co se tomuhle bouří, a to dobře. Ať je ten člověk věřící nebo nevěřící, něco se v nás bouří proti tomu, ne z konstruktivosti, ne z touhy, aby teda Hitler se smažil v pekle, o to nejde. Jde o to, že je potřeba, aby nějak v hlubším slova smyslu, než jenom, že si to tak přejeme, ta cesta lidí, kteří obětavě pomáhali druhým až do posledního dechu, byla lepší cestou a správnější a ličtější volbou, než je cesta lidí, kteří žili prostě v cynickém vykořisťování a ubližování druhým lidem. Tohle je snad jaksi obecná intuice lidskosti člověka, za kterou jaksi máme dobrý důvod být vděční. Tak, přátelé, dostal jsem za úkol mluvit tak do 30 minut, což jsem, mám pocit, několikanásobně přetáhl. To téma je veliké a náročné. Já většinou, protože působím jako učitel, tak svoje přednášky protkávám podbízivým humorem. Adolescentními vtipy a tak podobně, aby to mělo nějaké koření a aby si ti studenti odnesli aspoň něco. To jste si možná všimli, že jsem nedělal, protože to prostě je příliš vážné téma, které navíc v nás ve všech žije. Ne jako abstraktní otázka, ne jako sofisma, ale jako něčem, s čím sami zápolíme, ať jsme věřící nebo ne, z té nebo oné strany. Tak pokud jste někteří postrádali lehkomyslné vtípky na odlehčení atmosféry, tak se omlouvám. Co o tom soudíte vy? Já jsem pořadatelům řekl, že já nepřivážím do Zlína odpovědi, naopak já jsem moc zvědavý na to, jak tady ve Zlíně. Smýšlíte o těchto těžkých otázkách?